A i zdraví Makeveny, já jsem Markéta Merglová. Mám komíhat u toho se, jo, nebo co? A dělám to a to, takže tady se přijde kouknout do kolovrát, infostánku. Ahoj, zdraví Makeven, jsem Petr Rkoč a jsem malíř. Malovala jsem dřív proto, že jsem byla jako vynervovaná ve stresu a měla jsem špatnou náladu, depky, tak jsem právě začala malovat. A teďka už se mi to podařilo odbourat, takže maluju, jako když mám dobrou náladu. Prostě se u toho uvolním, hrozně mě to baví. Vlastně do toho vkládám svoje emoce. No, dřív jsem kreslila, kreslím teda doteď, ale Vrkoč prostě mi pomohl jako v tom, že jsem jako díky němu prostě začala malovat, no. Zdravím, Magoman, jsem Petr Vrkoč a jsem malíř. Je několik verzí, ale asi ta hlavní je ta, že v 19 letech jsem byl na návštěvě u svého kámoše, u kterého se mi líbil velice jeden obraz. A on říkal, že ho namaloval v Lidové škole umění. Já jsem říkal, jestli by mi takový taky namaloval, a on chtěl za to nějaký peníze. Já jsem říkal, ty vole, to si to radši namaluju sám. Ke každému tématu přístupu bych řekl individuálně. A něco chce být třeba miniaturu a něco chce být prostě plachta. Ale radši dělám větší věci, kde se můžu pořádně rozmáchnout a vyjádřit se pak pořádně, no. A takhle to sedím, takhle to dělám a co se o tom myslíte? No, nebo to jsem nějak blbě, já nevím, jak jsem to předtím řekl, sakra. Baví mě to a zevluju u toho, trávím volný čas, takže zkuste to taky a zájemkyně se hlašte u mýho bráchy, on vás provede mým ateliérem. Jmenuji se Kožák, zevl zabiják, takže zatím čus.